Je smutný to, že jsem tady od založení fabriky, tenkrát nás sem nahnali jako učni, dali nám uniformy plátěný, jo, a se zvoznakem Bohemia. A tady ministryně dostala Machačová, ta tady zakladatele Kámen, tady je klepala kladívkem a pak dělali skrejvku a postavili huťa. No a vlastně od vyučení jsem tady a ani tu jednu generaci to nevydrželo, no, ta fabrika, no, tak je to takový až do breku. Podávám výpověď kvůli tomu, protože potřebuji se na druhý zaměstnání, protože tady je to prozatím zavřený a nemáme žádný zaměstnání tady, poblíž jako Havličko a Brodu. Tam už jsme si dávat jako takhle z dopředu výpovědi, zjednat si druhý místo. Peníze už potřebuji nějaký aspoň, takže kvůli tomu jsem dala výpověď. To znamená, že abyste mohla jít na podporu? Na podporu, no, abych mohla mít nějaký aspoň peníze, protože když nám nedali nic, tak... A jak máte šanci na novou práci? Ptala jste se už, jak to vidíte se svými dalšími možnostmi uplatnění? Zatím bohužel jsem nic nesehnala, takže zatím scháním dál. A můžeme se zeptat, jak dlouho jste pracovala ve skládnách a jako co? Pracovala jsem tam skoro 10 let a pracovala jsem tam jako brucička.